Může to být i o nějaké dekoví. Žádného z chlapů jsme nepřevažovali, ale váha je určitě správná. Zváženy jsou pouze staně a pytle a 2000 kilo a Nacho, Salazar a Milan Brýziák. Jak jsem jim říkal, v případě, že se nepodaří ani jednomu dotáhnout až do cíle, rozhodnou metry nebo případně centimetry, kolik se podaří tento náklad utáhnout. Takže zůstaneme stát, protože je třeba zeměřit dráhu, protože ta bude rozhodující, kdo tedy se stane vítězem. Tak to bude slezský Nacho, Salazar anebo belgický Status. Vidíte, že koči jsou velmi rozumní, netrápí koně.